private. Away from the hubbub of the public. No prying eyes asking wordless questions I don't feel much like answering. Now, call me crazy. You wouldn't be the first. But we need to centralize our operations, and that's why I've chosen this location. Well, okay, I didn't choose it myself, but I was part of the process. I mean, I got the memo. The Appalachians have long been a place where people can kind of disappear, whether on their own or with the help of someone else. So, why not the dinosaurs? Čau lidi, já vás vítám u pokračování naší kampaně. Vážně. Just like that, the Department of Fish and Wildlife has a new base of operations. Now, we'll need to hit the ground running if we're gonna have this place ready for something it hasn't dealt with in 65 million years. The bare bones are established. But before the ones covered in flesh and blood arrive, we'll need it fully functioning. Owen and Claire are already on site. They'll have more info for you. Dr. Dua will be coordinating your activities. And me? I'll be managing expectations and staying an arm's length away from the Metasauruses. Oh wait, arm's length is probably not the best choice of words. We may need some additional hands on this one. Mr. Lambert? Standing by and ready to go. Just give the word. George Lambert is an expert ranger who worked with us in the islands and is now with DFW. He and Owen will deal with the dinosaurs, while we address the facilities. There are a number of animals from your previous captures that will be coming your way soon. Delays are unacceptable. Understood. We'll start with the construction of animal enclosures. We'll catch them, you keep them. Tak lidi, vítám vás u dalšího dílu z kampaně ze hry Jurassic World Evolution. Konečně mi přestali mluvit, teď můžu mluvit já. A máme tu připravit výběh pro Tyrannotaury, který přijdu za 3 minuty. Já se připravím pro případ nouze ještě jeden. Je to ten správný rozměr, doufám, že jo. Je dobrý. Hodíme sem zase, můžeme spustit. Hodíme sem vyhlídku číslo 1, vyhlídku číslo 2 a připojíme to cestou. Tady a tady. Já lidi potom po kampani asi dáme Chaos Theory mod. Po Chaos Theory modu dáme už sandbox, na to vrhnem. Fajto, dáme ten. Potom už by nám fakt nic nemělo stát v cestě na ten. Yes, tam úplně přesně pasuje. Nic nám nebude bránit k cestě do sandboxu. A tam se fakt je to těší. Možná, že sandbox bude i dřív. Kdyby jsem sandbox udělal dřív před Chaos Theory, nebo bych to nějak dával do sebe. Ne do sebe, nějak bych to prostě střídal. Se staví. Já nevím, máme 2 výběhy. To je teda zajímavá lokace, že to je tady nějaký les, to je podzim typu, ale je to fakt hezký. A tady je letiště, já jsem se tím snažil přiblížit to fotomodem, jenom to prostě nejde. A tam vedou tady tyhle dráty, to mě taky zajímá. Nevím. Zvláštní a 2 Tyrannotaury. Teď jdete semka. Ještě moment, stopneme si čas a ještě hodím takhle a dosáhne to na oba 2 výběhy. To je umění. OK, we make no assumptions and pay attention to all the details. Good. Remember, just like us, prosím ho skenovat. You need to keep that in mind as you build another dinosaur habitat. Safety first, for them and us. Get it built, then get the dinosaurs into the enclosure. To je vyhlídce, prej, tu hodíme tady. A písek chcete.
A jo, fakt chcete dost. A to hodím takhle. Hej, máme to. Možná... Moment. Já. A já hodím nějaký stromky, aby to nebylo tady to suchý. A nechám to takhle. Teď vidíte novou animaci Carnotaura. On prostě sedí. Co na to chcete mít? Zrychlíme čas. Prostě Carnotaura, který sedí, to je... Nádhera. Teď se lepí na 100% výborně. Tý výběh nevím. Co velký prostor, to mě zajímá, k čemu to tady bude všechno. Vlastně já to vím, k čemu to bude. Jo, výběh pro Allosaura. Já mám fajn, když jsem toho hrál poprvé, teď jsem nevěděl, čemu tohle bude. Uděláme to tady, jeden, druhý, šíříme cestu. Už přiletí ten Allosaurus. Allosaurus. Lidíme ho sem. Jo. Moment. Auto jede výborně. A mohl by si prosím nejdřív... Tady jeho. Díky. Udělal by si mi s tím radost. Jede? Jo, jede. Jede. Už jedeš, pojď do stěnu, jo. A má! Když chcete celev, to jsme happy. No, potom chce vodu, samozřejmě, tu hodíme zase takhle. Tady. A prej, tady. No, ale já jsem na 100%. A já jdu tady další výběh. Nevím proč, ale tady si myslím, že se bude hodit. Asi je to. Já nevím, jestli to snažím vám vše. Já nevím, já jsem to hrál, takže vím, co se to je to. Ach jo, to jsem vůbec nedal dobře. Tak já mám tady čtverec. The dinosaurs seem to be taking to their new surroundings. I want to make sure they are doing more than surviving, however. No. To je science centrum. Stavíme sem. Expedition centru, to hodíme sem. A paleontologa, medic. Medica hodíme takhle sem. Ultimately, science is about the data we collect and analyze. Rubbish in, rubbish out. We want to avoid that at all costs. Especially when you consider the investment that has already been made in these dinosaurs. The CIA wants results, and we're going to get them. Period. Full stop. End of story. Jo, aha, to jsme neměli, my jsme postali stav centru. Jsem postali úplně něco jiného, výborně. To hodíme sem, tato stav. No. Ahoj, no ty expedice tady už nemáme? Ne, nemáme. Já jsem se v Expedition Center. Ach, je. Life tip. Okay, Dr. Duo, that guy Finch must be getting pressure from above. Angelosaurus. Ani tak nevybíh na více hodí. And dispatch a remote capture team to a hotspot. I'll do what I can on my end. Ale ty dvě auta dvě, ne. Okay, the good news first. We've been achieving some success with our remote capture team. Ne, je to spojit takhle, aby to auto přímo jelo a najelo přímo tady. Nemuselo by to objíždět, já nevím. Removing them from possible uncontrolled interaction with the general public is a 100% win in my book. Now to the bad news, which I always hate getting, but honestly, kind of enjoy giving. These animals are arriving with an unknown disease, and we've got to get a handle on it post haste. That's management speak for PDQ, huh? Pretty damn quick. Dr. Dua? We can diagnose this disease with scans from our mobile veterinary unit.
We'll get it under control before too long. That's good. Let's get to work. Ankylosaurus. Kontinu, tak ne. Pošleme vás sem, kde je to auto. Tady dochází benzín, doplníme. Musíme se bát. Auto, vytlašli. Dobrý, a jo. Můžeš prosím Antila. No, tohle zabralo 60 tisíc. Ach jo. Máme vyhlídku. On už má medika, potřebuje, váže. To bylo hodně rychlý. A nejdřív mu dáme konform. Teď je voda, tu hodíme tady. No ne, tam má, je tady tohle, to hodíme tady. A teďka potřebuješ dirou fiber. No, a ještě tady tohle. No, já mě, moment, to udělám. Je to dobrý, a samozřejmě mi ten výběr zvětším, ale medic. Asi jim ho zvětším. A jeden blok? Asi jo. Vemem auto. Okay. Jedem. A, že to nechám na tom autu. To bude rychlejší. You have to understand something. Owen and I signed on to this project because we want what is best for the dinosaurs. Not for them to be exploited or engineered. Víš, tady je nemocí. Compromised. Stromat. They deserve a chance at life as much as any other living creature. Honestly, perhaps even more. As the miracle of science gave them a second chance. So, do the research, find the cure, and then let's use it. The dinosaurs die again. And listen, that's not going to happen. A to mám nemocný, troje dinoše. Anti a tady toho po čtyři, výborně. Mají, jo, ten, to je úžasný ten výhled. Wow. A teďka jsem si vzpomněl, že v minulém dílu jsme nikdo nepojmenovali. Tam to bylo fakt hodně rychlý. Tak, můžeme pojmenovat dneska nějakého antilosaura a losování, teď moment, počkejme. A Lenka Burianova, tak, vítej u nás. Přesně tohle pojmenování, my vlastně jsem viděl, že prostě lidi na YouTube pojmenovávají podle členů, no člen, podle těch členů. A teď my jsme to mohli dělat taky. Podle těch odběratelů by se vás mohli taky dinoši pojmenovávat. Toto. A už jsou, hej, já ještě, aha, benzín. A ty máš doplněno, můžeš, aha, to je nic rychle. Díky.
Že umřu, jo? Je to nebo na tobě. Ej, ty má hýla moc. To ani nemoc, na kterou se umírá. Jo, a teďka. Complete the definitive headshot by... To je, jestli jsem pochopil. Na tomto jsem strávil několik hodin a zjistil jsem potom, že to je úplně top easy. Which means we need more animals. It's time to stress test our systems and make sure we're capable of managing both the science and our operations. Understood. My teams are standing by. We still have a number of dinosaurs This will be an ongoing mission. Baryonyx. Pošleme pro parasole. A baryonyx pošleme potom. Teď jdeme udělat výběh pro ty baryony, pro tady ty. Já nevím, bude jim to stačit, doufám, že jo. Ten moment, teď jdeme udělat výběh pro toho baryonyce. Děláme to 3x3. Je to crafting. Jeden. Ne. No. Dva. Tři. Jeden. Ne, zase blbě. Dva, toto je třetí, tři a nahoru. To dáme tady. A. Jo, parasol. Jest, pět, prosím. Všetej jsem ta. Vidíme vám tady hnedka. Tady tohle to, kde je auto, tady. Teď ti dáváme nový assist. Tady tento výběh. Ale dáme ti přímo, stěnujme jedno parasauro. Jo, pardon, nemáš tu bránu. Uvidíte, máš. Máte nílo data? Teď moment, já vám tady dám základní základní věc a to je voda, to je... To musí mít všichni. Teď vodu vám dám takhle do rohu, takhle sem. No, uděláme vám. Tady dáme ještě jednu vyhlídku. A dáme jednu i sem. O, tady ty body jsou vyhlídky, takže musíte mít co největší výhled na různý počet dinošů. Už je to? Výborně. Tady? Ne, tady. A, oni jim stačí ten dřupnat. No, máte to. To jsem mohl dělat i menší výběh. Takhle vám to nechám. Ale teďka budeme chtít ty baryonyce, kde jsou tady. Asi my začali zachráníme ze přírody. A uděláme taky, jasně dáme je sem tě do rezervace. Moment, to mi dejte moment. To takhle. Ach jo. Pardon. Alfa. Tak, musíme tady udělat jasně, musíme tady jasně dát tohle, no. A tě jasně musíme tady, odstraníme tady tohle. Tento výběh se dal rozšířit, kdyby bylo potřeba. Ale zatím není, takže nemusíme. Yes, baryonyx. Jednoho máme. Ok, jednoho, druhý. Já se nám nepovedli, bohužel. Jde auto. Tady si. Toho. Tam jdeš? Tady? Než moment. Jeď mi ostěna tady toho a hned. Budu ho potřebovat. Wow, baryonyx. A to je nějaký, to je ze přírody, to není ten, který jsem sem pojmenoval, škoda. Tento potřebuje hodně vody. Takže hodně. Přítaž hodně vody, tak hodně vody. Na toto by ti mělo stačit. Fišku. Potřebuješ kámen. Moment.
Buď tento, anebo tento. Já mu dám tady ten. Já to trochu namíchám. Jenom muselo vypadat špatně. Ještě tady, jo, a teďka ten les. Tady. Jej. Wow, to je vývih pro barionce. Asi pojďme ukážet, co na tom zaměstnanci. Ještě nepotřebujete, výborně. Teď pojďme chytit. Sinoceratopse třeba. Tady někde slyšíte brachiosaury, ale... Může, máte rádi sinocera? Mají rádi sauropody, ale nemají rádi hybrida doktorovu. Výborně. A no, ostatní nemají to. Máte rádi kompsno, děláte i sauropody, orento? A nemáte, vy nemáte rádi masožravce, to chápu. Ankylosaurus, takže Ankylosaurus nemá rád ostatní druhý Ankylosaurus a Stegosaurus. No, druhý Stegosaurus, ok. S tím by se dalo pracovat. To je zajímavé, že přímo k tomu plzu nepotřebuješ elektřinu. To jsem zjistila až teď tady, tu kampaň hraju po druhé. Jej. Máme 3 ze 4, výborně. Pošel prosím sem. Jde auto. Teď to tam jede, tam jedeš. Jež zrovna do toho výběhu. No ale to je úplně nádhera. Je úplná. A jí mi prosím stěnu a jedno. Ať se podle toho můžu. Tak jo. Bůře. Ok, dobře, otevřít shelter, za druhé, dodat palivo, za druhé ještě máme tady tohle, že můžeme najednou, a potom, oni chcou vodu, co mají, forest, co vám můžu dát, no a rope fiber, vám můžu dát taky. No výborně, a vodu máte tady. Neublížilo to tím, ne, parasaurus. To je úplně v pohol. Tornádo! Kde auto? Kde to někde bylo? Vím, že tam to... To auto bylo, jo tady je. Teď tohle bude na miniatuře. Au! Auto! Nejde! Halo, já chci jenom... Co se stalo? To byla celá bouře? Zničila jednu věc? I'm happy. To slovo jsem nejvíce happy. Ale zničilo jenom jednu čistou věc. A ještě, jo, to mluvíme. To je bouře, teď sem to dáme bunker. Yes. Teď to úplně nádherně vyšlo. Hej, máte dovolenou a najmu nějakého dobrýho. Tohle není špatná. Mám ten plat, teď to byla šílenost. Deinonychus. Torosaurus, Brachiosaurus, samotný ne, Chasmosaurus, Diplodocus, Chasmosaurus, co je? Oni ty Diplodocu. Já nemám rád Brachiosaury, oni zabírají, oni potřebují fakt jako trojnásobně větší výběh než tento. No, jako máme rád, je to úplně nádherný dinoš. Ale potřebují trojnásobný výběh. Takže to by se musel dělat nějaký takhle obří výběh. A za druhé. Ten výběh je velká část lesa. Fakt, prostě to byla ani ne čtvrtina lesa, ten výběh je. Pardon, ale tohle se fakt musím. Mně se strašně takhle líp baví detailovat. Vlastně strašně, to přesně vychází. To je to tady, prostě. To vyšlo úplně přesně.
A já by to šlo posunout až. A jo. Já to tady odstraním. Já si moc s tím vyhrávám, až moc. To budeme v sandboxu. Jej, Diplodocus. Mám 3 ze 3. Bohužel to nejsou hybridy z DLC čta. Ej, ty auto zrovna jdeš. Z DLC sítry doktorů, který byl v jedničce. Co mě docela naštvalo. Toln více forestu. Moment. Moment, já vás uspím. Mám medic, teď je, udělej. No a ještě vás mezi tím uspím. A převezu vás do jiného výběhu. A teď popohni, ať zjistíš, co mu je. Zlomenina, teď přímo tobě tu zlomeninu vylečíme. Je to drování, potřebuji strašně velký výběhy a prostě velkou část lesa. Takže je Diplodocus. A teď to si zapíšu. Který z nich má tu zlomeninu? Tenhle? Tenhle. No že jo. To se hnedka uvidí. Ne, ty nemáš, takže jdeš do výběhu. Ty? Ne, ty nemáš, takže jdeš do výběhu. A ty? Nebo možná, že to byla ta samoléčící, já sama nevím. Jsem si všiml, že to byla jenom zlomenina. Lidi, ne! Jo, dobrý, už. Už jsem si myslel, že se to zase ladilo. Moment, tady vám dám vodu a potřebujete les. Já les vám dám tady a tolnat. Je tady tyhle. Výborně, 80%. Takže se to jenom zrychlit a budeme to mít asi. Ale wow. Beď, kde jsou ty? Jo, tady je jeden. Ty spí. Wow. Ta hra je fakt hezká. No je noc. Aha, já jsem se ani nevšim. Wow. Máme to? Yes. Lidi, dali jsme další kampaň. Takže já vám tedy nechám tu scénu. Tu uvítající obrto. A hned a potom se s vámi rozloučím a uvidíme se u příštího videa. Takže čus. This is what we'd hoped to accomplish on Isla Nublar. A place where the dinosaurs could finally thrive. Minus the volcano. Obviously. That's a pretty big minus. I think we can all be proud of what we've accomplished here. But But what? I can hear it in your voice. Okay, okay. I'm just wondering what Dula is really up to. I don't buy all her saving the future by controlling the past talk. Yeah, Lambert mentioned that some of the animals were being moved to an undisclosed location. He wouldn't say, or maybe he didn't know who was taking delivery, but it wasn't the DFW. A third party? And you and I are not invited.